Dobrý den, vítám vás na Zbraslavi v Praze 5. Představuji vám okouzlující byt 2 plus KK o podlahové ploše 57 metrů čtverečních. Byt je umístěn ve třetím podlaží bytového domu. Obývací pokoj je prostorný a světlý. Na jedné straně obývacího pokoje je výstup na zimní zahradu. A na druhé straně navazuje obývací pokoj na jídelní a kuchyňskou část. Obývací a kuchyňská část je částečně oddělena pracovním pultem kuchyňské linky. Ložnice má téměř čtvercový tvar, je zde instalovaná prostorná vestavná skříň. Z ložnice je výstup na loďi, která sousedí se zimní zahradou. V bytě je moderní koupelna s rohovou vanou a toaletou. K bytu patří dvě parkovací stání, které jsou vedle sebe a jsou ukryta za roletovými vraty. Zbraslav poskytuje kompletní občanskou vybavenost. Naleznete zde školy, školky, lékařské služby, obchody, supermarkety a další služby potřebné pro každodenní život a dobré spojení do centra Prahy. Na Zbraslavi a v jejím okolí najdete sportovní areály, tenisové kurty, fotbalová hřiště a fitness centra. Přijďte se podívat na prohlídku, rád vás zde osobně provedu.